Leute, habt krasse Witte auf den Schatz, sieht aus dem Jahr Herkules. Podívejte se, jak mám dlouhý chlupy na prdelce, to je skandál, takhle já se vůbec nemůžu ukázat, když by se mi naše vrány vysmály. Já to musím říct mamince, takhle já přece nemůžu vůbec nikam chodit, to je hrůza. Maminka měla samozřejmě absolutní pochopení a honem mi zařídila termín v psím salonu Dog Republic, kam pravidelně chodíme. A já jsem si říkala, že z toho udělám chlupaté FMA a vezmu vás sebou. Přeji krásné chlupaté dobré ráno člověku a pejsánku, jestli pak máme termínek. Haf, Oskare, to jsem já, Herkules. Samozřejmě, že mám termín. Mandy, Herkules, já jsem ti vůbec nepoznal, ty máš tak strašně dlouhý kožíšek, no s tím musíme holem něco udělat, hlavně s těma chloupkama na prdelce. Právě proto tady taky jsme, Pepíček a Puntě se mi posledně už smáli, že prý mám na prdelce sukinku. Ty si vůbec nic nedělej, my to dáme do pořádku, moji maminku Katalin už znáš, ta se o tebe bude starat, aby si měl zase kožíšek jako lusk. Teďko pejska namočej, to zrovna není moje oblíbená část, já vodičku nemám moc rád, vodičku ne. Ach jo, teď jsem zase celý mokrej a teď mi ještě ke všemu budou čistit zoubky, ale maminka říkala, že to je strašně důležité, abych měl zdravý zoubečky, takže jsem teda držel, no. Dneska mě měli připravený vůbec samý extra, protože maminka mě také objednala na pejstí masáž, takže mě na celém Herkulovi masírovali. A můžu říct, že to se mi teda zrovna líbilo, protože to bylo příjemné a krásně jsem se uvolnil. Ale fénování se mi dneska vůbec nelíbilo, já nevím proč, já jsem se dneska strašně bála, bylo to takový strašidelný. Ale jelikož jsem byl statečný, tak jsem dostal pamlsek. No a pak mě odnesli na stůl a začali mě upravovat kožíšek a jelikož se blíží léto, tak mi taky upravili bikini zónu. Jako vždy mi taky vyčistili ouška a ostříhali drápky, abych byl pořádný fešák. Kožíšek je jako nový, podívejte se, jaký jsem fešák. No a jeli jsme domů a já jsem potom začal vyhlížet, jestli náhodou nejsou na zahradě vrány, protože jsem jim chtěl ukázat, jaký mám krásný sestřih. Je, hele, akorát jedna vrána přistala, to je můj kámoš a jmenuje se Martinus. Já se s nima znám od té doby, co to byly ptáčata, protože oni vypadli z hnízda a maminka je vychovala. Hav, hav! Ahojky, Bartimeus, jak se máš? Koukej, já jsem byl u holiče, mám se stříhaný kožíšek. Počkej na mě, nikam neleď, já ti chci ukázat, jaký jsem fešák. Tak, vránám se můj kožíšek strašně moc líbí a jak vidíte, já jsem se ještě trošičku naparfémoval, protože jsem měl pocit, že tam chybí taková ta tečka nad i. A jestli se vám můj kožíšek teďko taky líbí a jestli se vám video líbilo, nezapomeňte na komentář a nebo na paleček nahoru. A určitě taky začněte odebírat maminky kanál, jestli jste to ještě neudělali a mrkněte se dolů do info pod videem, protože tam máte odkazy k jejím člověčím webovým stránkám, k Instagramu a na Facebook. A já vám přeju ještě chlupatý den a budu se těšit na příště.